Magické vlastnosti tohoto muzea vydrží jen, když se zaměříte na... Ne! Rainbow Dash! Jak chce ta holka složit zítra zkoušku z historie Wonderbolts, když utrácí čas poletováním? Hned letím za ní a povím jí, co si myslím o tom jejím laxním přístupu ke studiu. To bude překvapení. Překvapení? Co? Jak si to... Prosím tě, Twilight, to byla nejhorší přepadovka ze všech. Co? Ale... Viděla jsem, jak se na mě ze spoda mračíš. A z dálky jsem tě slyšela, jak ke mně letíš a brbláš. Jestli jsi mě slyšela brblat, tak i víš, proč jsem brblala. Jo, jo, ten test z historie Wonderbolts, to není vážný. Ne, je to vážný, hrozně vážný. Je to test, test, který rozhodne, jestli se můžeš přidat k nově utvořeným zálohám. A když se pak dostaneš do záloh, budeš si moci splnit sen a stát se Wonderboltem. Je to nejdůležitější test tvého života. Twilight, nejsou všichni takoví, že vyšilují z testů jako ty. Já přece z testů vůbec nevyšiluju. Skutečně? Tvoje vyšilování je tak hrozný, že zpíváš vyšilovací árie o vyšilování. Fajn. Možná mám tendence brát testy příliš vážně, ale to neznamená, že by ses neměla učit na ty svoje. Oh, a znám jednu, co by ti mohla pomoct. Mně! Užijeme si spoustu legrace. Jistě. Fajn. Televize Barrandov uvádí. My little pony, my little pony. Srdce, jak je věrné, k sobě být milý, jak snadné je a zkouzlej nám to zdraví. Kde to jsou my little pony? Vaše přátelství moc magickou. My little pony. Ten test je trest. Tohle je nejobsáhlejší. A taky obrovský. Pojednání o historii Wonderbolts. Tak jo, ale jak mám dostat to, co je tady, zrovna sem? Pomůže ti můj super čupr průvodce studiem. To určitě. Za prvé, čtení a zvýrazňování. Čtení a zvýrazňování je základním studijním postupem. Student tak může vybrat a vyjmout, co je nejdůležitější. Oddělí dobré od špatného, zrno od plev, dostane se k jádru věci. Ukaž mi, co zatím máš. Když zvýrazníš úplně všechno, tak neoddělíš úplně zrno od těch plev. Ani dobré od špatného. Hele, já nejsem takový čahoun. Dobře, Rainbow, čtení a zvýrazňování zřejmě nebude tvůj styl. Tedy přejdeme k již oskoušenému. Přednáška z historie. Ano, Rainbow? Už bude svačina. Ne. Přestávka. Ne. Nepodíváme se na film o historii Wonderbolts. Ne. Tak se teď pohodlně usaď a zažij magii učení. Před velkou rozepří Celestie a Luny nebylo třeba gardy zemních poníků, jednorožců a Pegasů, neboli ZJP. Ale po vyhnání Luny byly následně založeny obranné čety. Na výročí prvního Celestiina roku míru se konala oslava. V čele stála generál Fireby. K připomenutí této radostné události byla vybrána skupina letců. První představení bylo tak energetické, tolik nabité, že na diváky pršely magické blesky. Všechny potom naplnil úžas a údiv a generál Firefly skupinu nazvala Wonderbolts. Rainbow Dash, zopakuješ mi něco z mé přednášky? Přednáška z historie? Ne. Tak jo, Rainbow. Rainbow? Rainbow Dash! Tady! Pojďme k mému oblíbenému způsobu studia. Kartičky! Takže teď si dáme karetní.
Souboj? To ani náhodou. Plukovník Purple Dart, vůdce Vanderbolts ve čtvrté celestiální éře, známý... Cože? Rainbow, viděla jsi, co se stalo? Co? Ne, totiž mě úplně dostali ty tvoje kartičky. Poté, co se stali oficiální letkou princezny Celestie, byli poctěni... Mám tě! A co máš? Původním znakem letky Vanderbolts byl blesk. Rainbow Dash, mohla si mě zranit. Tou flusačkou? Vážně? Flusačka v oku by nebyla vůbec k smíchu. Jestli tak můžeš vyvádět, tak to si určitě na test připravena. Tutově. Takže hádám, že si můžeš zkusit... Rychlý kvíz. Jsem s ním. Ta zkratka ZJP znamená co? Zvláště jedlé palačinky. První letka se zúčastnila přehlídky na... Celestýně cereální celebraci. Letku Vanderbolt pojmenoval jistý slavný Pegas. Kdo to byl? Prosím, neřekni maršál Waffle. Vím to. Generál Koblich máčený. Tak co, zazářila jsem nebo jak? Nebo jak? Ani jedna odpověď nebyla správná. Co? A jak to? To já nevím. Odpovídala si úplné hlouposti. A tak snídaňově laděné. Kdybys ten test musela psát dneska, tak by se můj sen o zálohách Vanderbolts totálně zhroutil. Co si jen počnu? Krátí se mi čas? Z historie nevím vůbec nic. Já asi propadnu. Já propadnu. A je to tvoje vina. Moje vina? Vždyť já ti pomáhám. Třeba ty tvoje studijní postupy nejsou, jaké mají být, ty učitelko. Promiň, ale učila jsem se podle nich na hodně testů a uspěla jsem. Jo, jasně. A ty znáš jméno prvního choreografa Vanderbolts? Velitelka Easy Glider. Víš vůbec, kolik bylo v původní sestavě Pegasů? 7. A znáš oblíbený letový standard princezny Celestie? Je to ikaránský pozdrav slunci. Vidíš? Já bych v testu uspěla. Fajn, dáváš mi to sežrat. Bez tak vlastně nechápu, proč bych ten praštěný test měla psát. Dokázala jsem, že patřím k nejlepším letcům. Ale znát jejich původ a umět je reprezentovat před celou Equestrií je zrovna tak důležité. No jasně, to musel vymyslet nějaký fanda do historie, aby nás letce ničil. Jenže znát historii se opravdu hodí, Rainbow. Hodí se to leda Intošům. Dívky. Tak tenhle Intoš zná historii i umí létat. Že bych se přidala k Vanderboltu? To, že máš křídla, neznamená, že umíš létat. Dívky. Skoro se neumíš zvednout ze země. Dívky, dost! Přeci takhle spolu kamarádky nemluví. Promiň. Ano, promiň. Nemáš důležitější práci. Třeba připravit Rainbow na ten velký test. Já už jsem zkusila všechno, ale nezabírá ani jeden studijní postup. Inu, nic proti tvým výukovým metodám, ale možná vím, jak Rainbow pomoci. A kdo to je? Kdo to je? Celestia a Luna, když ještě byly šťastné. Co tohle? Gami je zemský pony, Winona je jednorožec a Tank hraje Pegase. Jsou ZJP, ti, co chrání princeznu. A co má být jako tohle? Ach ne. Dost. Bylo hrozně! Super! Dávám tomu 3 uhu! A navíc jedno uhu, jenom tak uhu! A já tomu dávám... Cože? Jsem z toho zmatená a chci honem domů! Stůj! Tvé zmatky jsou zbytečné. Někteří se lépe učí skrze divadlo, ale jiní se mnohem lépe učí skrze vá hudbu. Bum! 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 Bum!
stradávných byli dávní Wonderbolts. Generál jménem Firefly byla chrabrá žádný bum. Ona je spojila ohromili jednotou a předvedli to nejlepší se sebe jistotou. Admirál Fairweather, plukovnice Purple Dart, dali jim něco z ocele a lásky na kvadrát. Admirál jménem Fairyfly, generál Zona Fresh, pomohli Volt Knibisům a měli styl až Prince. Vůdkyně Izzy Glider byla Češeň na dortu. Za ní totiž Wonderbolts vylítli na hru. Wonderbolts, jo! Už to chápeš? Jo, Pinkie Pie. Wiki, wiki, wiki. Generál a plukovník, ti jsou zde. Patří do Wonderbolts a to se rýmuje. Tak, to bylo příšerný. Co? Ne, vážně. Ale já se to musím naučit. Hned. A já ti s tím ráda pomohu. Rarity, vypadáš dost směšně. Tuto poznámku budu ignorovat jenom s touhy ti pomoci. Zlom vás. Připrav se, Rainbow Dash, neboť tě v tuto chvíli vezmu na procházku historií naší módy. Já mám teď na sobě poněkud nehezkou a upřímně kousavou původní uniformu letky Wonderbolts. Naštěstí, díky vizi Flair de Mer získala uniforma mnohem štíhlejší tvar a báječně prodyšný materiál. Jistě, byly módní zásahy a přestřely. Pohleď například na ty příšerné zvony. Co tímhle asi mysleli? Já nevím. Myslím, že generálovi ohromně slušeli. Ne, skutečná Pinkie. No to se ví. Nejsem generál Flash, desátá velitelka Wonderbolts, ale já, Pinkie, jsem skutečná. A já jsem admirál Fairy Flight a jsem ze sedmé letky. A jistě poznáváš velitelku Easy Glider? A já mám teď jakýsi vohos od plukovníka Purple Darta. Koukni se na nás. Koukej se. Na mě se dívej. To je moc, moje oči. Přestaň vyvádět, Rainbow. Tenhle přehlídkový nesmysl by mi taky nepomohl. Vážně, a jaký studijní trik máš ty, Applejack? Jako já? Tak já nemám nic. No, mohla bych ti teď ale dopodrobna vyložit historii Apple. Tu jsem pochytila až za léta na poli při milovaný práci. Kolik máš teď času? 12 hodin. O, tak to seš v pěkným loji. Nevrátíme se k tradičnímu studijnímu postupu? Ale co naše hra? A koukněte na ty kostýmy. Jistě něco souzní s tvou vnitřní Wonderbolt. A babi Smithová našla vlastní identitu ve Filadelfii, když byla ještě hříbě. Vůdkyně Izzy Glider byla Češeň na dortu. Pinkie, přestaň repovat. Tohle Rainbow nepomůže. Tak ty potom odlož ty svoje hloupý kartičky. Páč na Rainbow, když nemají vliv ani maličky. Applejack neměla vysvět. Nejdu se hodně dostává. Dohlede si to, můžeš zaskývat a proto repuju. Tak dost! Dost repu, dost kartiček, dost kostýmu i her. A dost Appleů. Já ten test prostě nedám. Nikdy. Zapomeňte na to! Rainbow, moc se za to omlouvám. Nechtěli jsme tě zahltit. Ale to nic. Jenom jste mi chtěli pomoct. Bohužel já jsem na učení až moc hloupá. Ty nejsi hloupá, jenom se učíš jinak. Jak jinak? Jestli tím jinak myslíš vůbec, tak to máš pravdu. Pravdou je, že se mýlíš. Vidíš, zase se mýlím. Nikdo nepřečetl víc knih z Daring Do než ty. Ale to mi do Wonderbolts nepomůže. A ty tvoje vtipy a klauniádu přebije jen Pinkie. Bezva. Kvůli těm rokům, co jsem byla ze školního klauna, jsem se vlastně nenaučila učit. To jsem nechtěla říct. Jsi chytrá, originální, vynalézavá. Hele, vím, že se zlobíš, ale nemusíš mě... Málem jsem do něj narazila. Jistě, pro samý povídání jsi ho ani nevšimla. Jak to, že jsi ho viděla ty? Celou dobu si mě poslouchala a taky si mluvila. Ty jsi ale zelenáč. Zkušený letec jako já ví, jak rozdělit pozornost. Když létáš? To je zásadní. Jo, poslouchala jsem u toho tebe, ale taky jsem hlídala, co se děje na obloze a na zemi. Vážně? Létání není jen létání. Abys byla v bezpečí nahoře, musíš ještě do nejmenších detailů vidět všechno dole.
Já třeba viděla, jak Apple Bloom, Sweetie Belle a Skutaloo vycházejí z cukrárny. A podle všeho měli mrkvové košičky s posypkou. A Big Mac zřejmě prodal celý náklad jablek Filthy Richovi, protože jsem slyšela velmi srdečné... Jop. Když lítám, vidím všechno a všude. Pohoda. Pánečku. Co je? Musím fičet. Jo, rozumím. Taky by se mi nechtělo lítat s takovou nulou, jako jsem já. Díky, že jste sem přišli. O co jde, Twilight? Musíme pomoct Rainbow Dash. Ano, ale jak? Už jsme zkusili první poslední. Po mém, po tvém. Ale metodu Rainbow Dash ještě ne. To mě zajímá. Takže, všichni poslouchejte, tady je můj plán. Ty, Rainbow, nechceš se proletět? Jasně, co bych taky dělala. Tobě létání moc nejde. Ano, ale jak jsi říkala, jsem nováček a musím co nejvíc trénovat. Jo, určitě z tebe bude dobrý letec raz, dva. Vždyť tobě jde nakonec všechno. Tak, a jak se máš? No, nijak. Právě se mi hroutí sen. Četla jsi teď něco hezkého? Jen něco o historii. Řekla bych ti, o čem to bylo, ale mám mozek stuhlý jako kámen. Když zmiňuješ kámen, víš vůbec, že Pinky vyrostla na kamenné farmě? Třeba tam půjdu pracovat, když nemám jiné plány. Do konce života. Ale prosím tě, Rainbow, neopouštěj své sny. Vypadá to tak, že můj sen opustil mě. Třeba půjdu prodávat klobouky, leštit boty, kopat jámy. A nebo se staneš Wonderboltem. Twilight, zdej to. Jako já. Tak, co si pamatuješ z našeho letu? Nic důležitého. Jenomže poté, co Lunu vyhostili na měsíc, chtěla Celestia obrané síly, tak poníci zemní, jednorožci a Pegasové vytvořili gardu ZJP obraných čet. Ano. A na oslavách prvního celestiálního roku míru se konala přehlídka letky vedená generálem Firefly, po které získala jméno Wonderbolt. Aha. Velitelka Easy Glider vymyslela letovou choreografii, kterou používá Wonderbolt dodnes. Ano. Já uznám historii. Znám ji celou. Ale jak se tohle jenom mohlo stát? Naučila ses jí. Jo, tohle chápu. Ale jak? Víš, všimla jsem si, že při letu vnímáš a ukládáš si všechno, co se kolem tebe děje, i když na to vůbec nemyslíš. Nechápeš to? Využila jsem tvých schopností a zapojila všechny, aby ti pomohly s učením historie Wonderbolts. Já, princezna Celestia, tě vykazuji princeznu Luno na měsíc. Ne! Zemní poník? Jednorožec? A Pegas? Z! Je! P! Jo. Oslavme společně první celestiální rok míru. Jo, bude oslava. Jsem generál Firefly, páni. Mám tak kusavou a nehezkou uniformu, ale povedu úžasnou letku. Budu jim říkat třeba Wonderbolt. Zeštíhlený styl Flair de Mer. Admirál Fairweather. Plukovník Purple Dart. Admirál Fairy Flight. General Flash. Velitelka Easy Glider. Pane jo, pane jo, pane jo! Děkuju! Děkuju vám hrozně moc! Nemáš zač, je to tvoje zásluha. Učíš se bez vědomí, že se učíš. Soustředíš se na létání, ale tvůj mozek vstřebává mnoho jiných informací. A to je teda něco úžasného. Já vždycky věděla, že jsem úžasná. Rainbow Dash se nakonec naučila historii Wonderbolts, ale není jediná, která potřebovala dostat lekci. I já zjistila něco dost důležitého.
Jeden způsob učení není lepší než jiný. Nakonec všichni poňci jsou jedineční a osobití. Českém znění Michaela Šrůmová, Roberta Bartůňková, Blanka Šrůmová, Tomáš Bartůněk, Radka Slupková, Zuzana Hikišová, Irena Hrubá, Šárka Vondrová, Helena Brabcová, Jana Mařasová a další. Překlad Jana Děžínská, dialogy Lenka Vintrová, zvuk Michal Beringer, produkce Jana Trefná, hudební režie Vladimír Žďánský, režie Radka Přibyslavská. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2014.